Zeman už by měl konečně... Zdar, tady Starojda, vítám u úterního videa. Dneska máme takový hodně zajímavý a kontroverzní téma. Hele, začal s tím respekt, jo? Já jsem s tím nezačal, ale začal s tím sociální sítě, jo? O Zemanovi, jakoby, jestli je, jako, jak je nemocný a jestli jakoby umře, nebo jestli jako vzdá kandidaturu kvůli tomu, že je prostě už takový hotovej. A tak, to se řeší a to já chci v tomhle videu probrat. To je v té první části. A v druhé části dělám ještě krok dál a to vemu to tak jako obecně o těchto těch jako zakázaných myšlenkách, jo. Mám takový jako nějaký osobní na to zkušenosti, názory a nějaký jakoby přístup k tomu, jak takovým myšlenkám jakoby přistupovat ve své hlavě, v životě a tak. Takže to zase bude takový jakoby kontroverzní a tak jako vždycky, já vždycky hlásím, že to je kontroverzní a pak to je bobič, no, ale tak uvidíte sami. Tak jdem na to. Tady stojí. Jo, pan Čůra. Ne. Vyzřínu to, já nevím, tyhle. Jak jsem říkal, jo, inspiroval mě k tomu respekt, kde byl krátký článek o tom, jakoby, jak moc velký hyenismus je, jako bavit se o tom Zemanově zdraví a tak, no. Protože je dost teďka vidět, jak je takový sešlej, jo. On tam přímo zmiňoval, to psal Spurnej nebo někdo, že jakoby jak strašně rychle najednou ten Zeman prostě tak jako schřadnul, jo, že takový vyhublej a zesláblej a tak. Hodně to bylo teďka vidět na tom videu, jak dával Babišovi, teda ho pověřoval k sestavení vlády. Jo, kde prostě fakt je vidět, že když zrovna nemluví, tak prostě se jakoby kymácí, opírá se, jo, je vidět, jak je prostě úplně jakoby vyčerpaný takovej, kouká se prostě do prázdna a tak. Tohle probíhalo na Facebooku, i v mým jako sociální bublině, že jakoby už je zase ožralej Zeman. A lidi se tam hádali v tom, jestli je buď ožralej, nebo je právě takhle jako starý a nemocný pán, že to je, a tím ho jako obhajovali. Protože si zase všichni pamatujeme scénky, já nevím, z těch Klenotů a další věci, nebo jak předával vyznamenání, že ani nepředával sám, protože by to všechno neobešel a tak. Že už je prostě jakhle starý, no. A kolem toho se šíří jakoby ty diskuze, jo. Jedna ta rovina je, právě hádka mezi těma příznivcema a odpůrcema Zemana, kdy prostě ty odpůrci jsou rádi, že mají takovýhle jakoby docela solidní argument, že on fakt už je jakoby starý a tak, jestli vůbec může vykonávat tu funkci hlavu státu, jestli může být vrchní velitel armády a tak. Jo, asi může všude někde takhle objíždět, on Zeman rád říká, že prezident nedělá práci nohama, ale hlavou, ale no, on ji dělá občas i nohama, no. Takže ty jsou rádi, že mají ten argument. Teď zase ty zastánci ty zase to neberou, protože prostě ten Zeman je inteligentní a zastávají ten jeho právě pohled, že to dělá tou hlavou a tak. Jo. Takže tohle je úroveň týhletý hádky. Jo. Pak je ale ta úroveň ta, jakoby, ta reálná, taková politická, politologická. Jakoby jestli opravdu má kandidovat na prezidenta, jestli bude kandidovat a jestli náhodou se nevzdá toho úřadu po tom, co vyhraje a tak, jo, jakoby tyhle ty diskuze o tom, jo. Takže se dá odmyslet celá ta úroveň toho zdraví a myslet spíš jenom na tu zase politickou, jakoby, rovinu, jo, protože tam se mluví o tom, že teda on by tu kandidaturu měl vzdát. A tak nějak se na to asi trošku možná někdo spoléhá, že to vzdá, což by bylo velká, jakoby, rošáda v rámci té kampaně a tak, to by bylo hustý, jo. To by bylo hustý, protože teď všichni uvažujou v dimenzích, že do druhého kola se dostane Zeman a někdo, jo. Takže teď by najednou to bylo úplně jinak, jo, ale to se neví, jo. Pak je tam varianta, že teda kandidovat bude a ještě do toho je varianta, že on bude kandidovat, vyhraje a pak odstoupí, jo, že jakoby chce poslední, jakoby mít takový majstrštyk a tak, no. Já si osobně myslím, že to je tak 60 na 40, že 60%, že jakoby bude kandidovat a 40%, že to fakt vzdá nějak na poslední chvíli, nějak zajímavě. Potom, no samozřejmě potom, co se dořeší Babiš, jo, protože mu chce pomoct dost. Ale rozhodně si myslím to, že když už bude kandidovat a když by vyhrál, tak rozhodně by neodstoupil. Když by to fakt jako nebylo vyloženě nutné. Jo, takže
protože tam taky je to takový zbytečný opakování ze té volby a takovýhle věci, jo, že v tomhle tom by věděl, že by jako naštval ty lidi vlastně, jo, něco jak hlava tady teďka. Jo, takže to by určitě neudělal, si myslím. No ale zpátky k té jakoby nosné myšlence, jo, co jsem chtěl říct. Že teda se i lidi řešejí to, jestli náhodou jako umře, neumře a tak, jo. A to tam přímo i v tom respektu píše, že jakoby... Ty jo, ty jsi drsnej. Je on zatáčí, aha. Traktor. A to jsme se dostali k jakoby k té druhé části, já už to vemu od znova radši. Jako k té nosné myšlence, jestli ten Zeman teda... Jestli by bylo lepší, kdyby umřel, nebo něco takového, jo. Že prostě i to lidi ty asi píšou, asi jako drsně na těch sociálních sítích. A je to už jakoby drsný to někomu přát. Jo, já rozhodně mu to nepřeju. Ale napadlo mě to, jo. A nejsem sám určitě, jako to napadlo, jo. A spousta věcí a situací by se tímhle tím jako vyřešila tak, a to nemyslím i ohledně kolem Zemana, jo. A prostě myslet si a říkat si, že by teda jakoby bylo lepší, kdyby umřel, nebo něco takového. Tak to jsou prostě jako zakázané myšlenky. Jo. Zakázaný jako tabu, že by se o tom hlavně nemělo mluvit. Jo, protože to je prostě neúctivý, je to prostě... Nesluší se to, jo, je to prostě hyenismus, je to takový vulgární. Ale zároveň v tom hraje strunu i, jakoby i takový magický element, protože takovýhle věci, když se řeknou nahlas, tak hlavně dřív, jo, v té starší době, kdy se víc věřilo na magii a ta magie i víc třeba fungovala, jo, tak prostě něco takhle říct, někoho takhle zařknout a proklít, jako že by měl umřít nebo tak, tak prostě to byl magický úkon, který opravdu to jakoby mohl přivolat, jo. A my na tohle ještě někde hluboko v sobě věříme, že když se něco takového řekne nahlas, že se to jako přivolá, jo. Takže proto to by se to nemělo říkat a ani člověk sám to nechce říct, jakoby takhle natvrdo. O Zemanovi, o komkoliv jiným, protože fakt se bojí, že to může jakoby přivolat, jo. Fakt tomuhle, řekněte si to ve svý sami hlavě, jestli fakt tomuhle trochu věříte, jestli jste schopní nahlas říct i sami před sebou, jakoby upřímně, že chcete, aby prostě někdo umřel, nebo tak. Jo. To prostě nejde. Takže to říkat rozhodně nejde, jo. Takže to jsou zakázané myšlenky, jsou to spíš zakázané slova. Ale na těch úrovní zakázaných myšlenek to nějakým způsobem jakoby jde. Jo. A určitě si to každý říkáme, jak u toho umírání, tak i u nějakých jakoby dalších věcí. A to je jakoby to, co chci taky vlastně rozebrat. Jo. Takže si to ještě střihneme a uděláme z toho třetí část. Jo, já jsem si říkal, jestli to, jak to točit, tak to pojmu, protože to je takový osobní dost a tak, jo. Ale já si myslím, že to je taková dobrá škola, dobrá, jakoby dobrý způsob nějaký osobního rozvoje a tak. O těchto zakázaných myšlenkách. Když začnu od sebe, tak mě se už hodněkrát stalo, že mě napadají takovýhle jakoby myšlenky, kterých se leknu, kterých se bojím, jo. A já si myslím, že se to děje každému teda, jo. Bavil jsem se o tom s pár lidma třeba trochu, ale někdo mi řekl, že vůbec, jako, jo, tak já nevím. Jo, ale to bylo, dřív to bylo, já už jsem si tím prošel, tak to bylo dřív, jo. Že mě prostě napadaly různý takovýhle myšlenky, takový, kterých jsem se sám úplně lek, jo, že úplně jsem je chtěl hnedka zatlačit a vůbec na to nemyslet, jo. A to je právě třeba příklad toho přát si, aby někdo umřel, jo. Nebo myšlenka na to, že třeba já umřu, jo, nebo představa té mý smrti, nebo myšlenka na to, že umře někdo mi blízký, jo, třeba moji rodiče, jo, nebo starší lidi, který znám prarodiče, který jsou u té smrti blíž, tak jakoby přemýšlet o tom, že vlastně oni umřou a jaký to bude, jo. Nebo myšlenky, že se rozejdu se svojí ženou, jo, nebo s přítelkyní, jo. A teďka jakoby se mi začnou v hlavě přehrávat ty scény toho rozchodu, jo, nebo jaký to bude potom a jak se budu cítit a tak, jo, že se mi rozehrávají tyhle příběhy v hlavě, jo, nebo myšlenka, jestli jsem teplej, jo, když si, a začne se mi přehrávat představy o tom, že se líbám s chlapem, nebo nějaký drsnější věci, že jo, a tak, jo, a takovýhle myšlenky, já už o tom dokážu mluvit, protože to už je x let zpátky, kdy jsem jakoby s tímhle jakoby vevnitř sobě nějak bojoval. A já jsem si tehdy řekl, když to na mě začalo přicházet, že nemá cenu ty myšlenky prostě se jim bránit, jo, nebo se cítit nějak hloupě,
nebo se nějak za ně i vnitřně stydět, že mám takovýhle myšlenky. Ale naopak jsem šel s nima, jo, šel jsem s těma myšlenkama a prostě jsem vždycky plně rozvinul, co nejdál to šlo, jo. Až tak jako excesivně, že už mě to i ta hlava to sama jako vypudila, protože už to bylo moc, jakoby, že už to už bylo vyčerpaný to téma, jo. Takže právě, jo, když jsem přemýšlel o té smrti svý nebo jiných lidí, tak jsem si to promyslel a už hodněkrát, že jsem to vrací třeba. A zase mi po nějaký době vrátí právě tyhle věci o rozchodu a o smrti a tak. Tak zase to celý jakoby promyslím. A nebo já už to vycítím, já už vím, že už jsem to promyslel tolikrát, že jakoby to nezatlačím, ale už vím, že už jakoby nemusím. Jo. A nebo právě s tím jako přemýšlením, jestli je člověk teplej, že? Protože, nebo chlap. Protože to je podle mě hodně velká jako fobie dost lidí. A i se říká, že vlastně největší homofobové jsou ty, co jsou ve skrytu jako sami teplí, že? A i se říká, že jakoby k tomu má sklony hodně lidí. Nebo chlapů, ženský. Jo, nebo je, když jsem četl od Komárka knížku parádní o mužích a muž jako kulturní evoluce nebo něco takového. No to možná budu někdy točit. Tak tam on přesně mluví o tom, jak vlastně třeba ve starém Řecku byly ty homoerotické vztahy byly úplně normální a byly považovaný za lepší a cnostnější a vznešenější než ty s těma ženskýma. Takže tam vlastně se ta homosexualita pěstovala úplně jakoby úplně masivně, jako. No, což možná lidi moc nevědějí, jo. A kolikrát se vztahují k antickému Řecku jako našemu vzoru. Jo, takže to prostě ty chlapy mají nějak v sobě. Jo, ale to je vidět přesně ten jakoby vlak těch myšlenek, jak daleko se rázají. A jak se sám můžu představit sám v takovýhle situaci, jak jsem už o tom mluvil, že si představím, že se líbu s nějakým chlapem, jo. Nebo vidím nějakýho chlapa a vím, že je teplej, tak si v tu chvíli začnu říkat, jakoby, no tak teď se začnu jako zkoumat, jako bych já byl taky. A říkám si, jako, jestli je nějaký pěkný, nebo přitažlivý, nebo tak. A jdou mi na mysl fakt ty představy, i ty prostě sexuální, že? A teď jsem před volbou, buď je hnedka zatlačím a řeknu, ne, ty vole, ne, nejsem teplej přece, seru na to. A nebo jakoby si to promyslím, jo? Protože jakoby ty myšlenky, když zůstanou jakoby v hlavě takhle, myšlenky, tak jakoby jsou víceméně neškodný, jo. A já jsem to takhle dělal, že jsem prostě si tyhle jakoby scénky jsem si tak jakoby přehrával, jo. A díky tomu jsem třeba si docela dost zásadně ověřil to, že opravdu jako teplej nejsem. Protože prostě mi to, i když jsem si to prozkoumal a s takovou otevřenou myslí, tak mě to přijde prostě jakoby nechutný, jo. Jo, ale ne, že si to řeknu, že to je nechutný, ale že prostě se sám sebe představit v té situaci a prostě to fakt není ono. Ani se sebe menším jakoby chlapem, na sebe hezčím. Takže to tím chci říct, jo, že ty myšlenky zas tak jako neškodějí. No. Tady, jak o tom mluvím, tak se mě vybavilo přikázání jedno, že jo, křesťanský, nesesmilníš. Kde to je pak v té Bibli rozebraný, že ani ve svý hlavě nesesmilníš. Že už to je hřích taky. Jo. A s tím já nesouhlasím. Jo, to, co jsem za křesťana. Jo, protože, víš co, v té hlavě to ničemu zase tak neublíží, a když ti to do té hlavy přijde, tak ty máš buď volbu to v sobě zatlačit a potlačit to, jenže když to potlačíš, tak to u tebe prostě zůstane. A nebo to naopak nějak vyřešit, tak s nějakým psychoterapeutem, když mu to řeknete, tak si to můžete říct sami sobě. A to je to taky, co chci říct, že jakoby projít si těmahle myšlenkama a nezatlačovat nic v sobě, takže je strašně ozdravující a očistný proces. Protože jakoby lidi, jak, nebo my, člověk, jak prostě dospívá a jak jakoby roste takhle i duševně, tak mu vznikají různý nánosy různých věcí, který jakoby potlačuje, komplexy různý, jo, vzpomínky z dětství a tak, a to všechno je zatlačený. A vytváří to naše podvědomí, to psyché. A z toho vyvěrají i třeba nějaký emocionální problémy, psychosomatický a tak. A často se hodně věcí řeší nějakou právě psychoterapii a tak. A podstata je regrese té psychoterapie, že se jde právě do minulosti. A vykutávají se třeba v hypnoze nějaký takovýhle zastrčený vzpomínky, které můžou určovat náš jakoby, život, jo? Že se říká, že nějaký malý zážitky z dětství raného můžou prostě předurčit celý váš život, že máte strach třeba z vejšek, jo? Nebo něco takového, nebo nějaký divný vztah k lidem a tak. A právě tahle ta metoda, že jakoby jakoukoliv myšlenku, která vás napadne, tak se jí neleknete a půjdete s ní do té hloubky, tak vám může pomoct hodně v tom osobním rozvoji. Je to strašidelný a můžete se o sobě dozvědět fakt jakoby drsný věci, nějaký. Ale furt to jste vy a je to pravda, jo. Jako bránit se tomu nič, máte takový virtuální klid, ale já na to nevěřím, protože v té hlavě, v tom podvědomí to je, stejně jako věřím na nějakou absolutní paměť, že cokoliv se vám stane a zažijete, tak to v té hlavě nějak je, akorát si to nedokážete vybavit, ale nějak to vytváří nějaký podhoubí vaše, jo. Takže jsem četl tuny knížek, ani si nepamatuju ty názvy a tak, ale jsem si jistý, že nějak ve mně zůstaly. Tak všechny tyhle věci, které ve vás jsou, i tyhle ty potlačené temné myšlenky,
tak tam prostě jsou a nějak vás vytvářejí. A když je dostanete na povrch, tak přestanou nad vám mít prostě kontrolu. Docházející benzín asi naznačil konec videa. Takže tak. Nakonec se mi to nějak podařilo, jo. Jednu hodně temnou myšlenku jsem ani nezmínil, ale taky jsem, jo, to jsou ještě horší věci, které můžete si v hlavě, ale myslím si, že ten příklad byl dost jasný, takže už do toho zacházet nebudu, to můžeme probrat v komentářích. Napište mi, co si o to myslíte. A možná ani ne o tom Zemanovi, jestli jako umře, nebo ne, to je celkem jedno. Protože jak to bude, já mu prostě to rozhodně nepřeju, jo. To jsem možná neřekl. To já bych nikdy nikomu nepřál takové věci, protože na tím ani nemám moc, jo, a ty věci mají být, jak mají být. Jestli prostě má být Zeman prezident, tak bude. Jestli Okamura má být prezident, tak bude. Jestli Topolánek má být prezident, tak bude. A tak, jo. Drahoš. Ach, jo. Takže to já nikomu nepřeju. Ale ty myšlenky tam jsou a podle mě není nutný se o tom bavit, jo, rozhodně, jo. Proto já jsem spíš mluvil o těch zakázaných myšlenkách, než o tom, jestli Zeman umře. Ale nebránil bych se tomu, to v té hlavě si to se tím nechat projít. A je to dlouhodobý proces, to jsem neřekl, ale to bylo několik let, co jsem mě furt tyhle myšlenky různě, jsem je chodil s nima do hloubky, dost daleko. A pak se to jakoby utlumilo, protože už jsem si s nima prošel a už se mi to vrací jenom někdy a tak jako si to tak s tím pohraju a směju se tomu, jo, že už jsem jako veterán těch svých myšlenek. Já nevím, jestli to takhle mají, to mi taky napište, jestli se vám, jestli tyhle myšlenky vás přepadají, jak se k ním chováte, jako co s nima děláte. Nebo vůbec nemáte, třeba to mají chlapi ženský jinak, chlapi jsou víc dohloubky analytický, tak jakoby jsou tohle schopný, jo, i, jsou schopný, i to jsou ty, víc tyhle, ty, jakoby tyhle vnitřní astronauti, jak se jim říká. No to je jedno. Jo, že dokážou víc chodit do hloubky toho svého podvědomí, jo, že to je taková často robena spíš těch chlapů než ženských. Jo, tak třeba to je takhle odlišený. To mě fakt zajímalo. Pokud se vám video líbilo, tak hoďte lajčík. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, který zase bude ne tak temný a strašidelný. Proto jsem si sundal i svetřík, abych měl trošku jinou vizáž. Abych tohle chtěl nějaký komentářík ještě zmíním, to jsem chtěl. Tak jo, to už je takové. To už je můstek k tomu dalšímu veselému videu. Pobavili mě dva komentující k minulému videu, kde jsem zmínil tu jednu větičku, nebo tři dokonce, to byl Aleš, Pavel, Novák a Tenas. Tady je máte, vyskočili určitě. Kde jsem zmínil to, že jsme koukali na House of Cards. A viděli jsme první sérii s ženou. A ženě se to nelíbilo, proto jsme na to přestali koukat, takhle jsem to tam řekl. A to jsem si ptal, ale jestli dobře slyšel, tak jsem to vysvětlil a já jsem zmínil něco, že pod pantoflák, pak ten nás, že jsem teda jakoby pod pantoflák, ale pak to vtipně komentoval, že jo, že prostě on taky takhle je, tak nějak. A já jsem jim odpovídal a pak jsem to psal Pavlovi, jo. Že prostě jako já se klidně přihlásím za pod pantofláka, jo, protože podle mě, a to bylo jako vždycky už tehdy, když jsem s ženou, jsem, že jo, 12 let, bylo, a už tehdy jako se ze mě dělali kámoši srandu, když jsem něco dělal pro svoji ženu, že jo. A říkal jsem, já nemůžu, protože něco jdem dělat, nebo něco takového, jo. Že jsem jakoby se věnoval jí. Tak, mě říkal, že jsem pod pantoflák. No, ale já si myslím, že pod pantoflák, když chlap řekne, že není pod pantoflák v nějakým dlouhodobějším vztahu, tak buď kecá. Prostě kecá, jenom takhle machruje. A nebo je tyran, jo. Že tu ženskou fakt prostě úplně submisivní, úplně jí tyranizuje. Jo, protože jinak to prostě nejde. Takový to přísloví. A že chlap je hlava rodiny a ženská je krk, který tou hlavou hýbe. Tak to bylo moudro od Sefurata na závěr a uvidíme se u toho dalšího videa. Tak, čau. Intříčko. Zeman už by měl konečně přestat používat argument, že Hitler byl vegetarián. Zdar, tady Stadojda, vítám u úterního videa.